Už další zabitej den! Zase skončili třetí od cizí moci. Hodka co na cestě si pozor nedává, je za jedí. Rada by utekla ven, nechápe, že jí asi už není pomoci. Zajdě na život si to vypropadají, nebezpečí. Pohodičkou si další z jeho obětí. Nechápeš, máš tu radost smrti, žít za jedí. Zkoušej dál, padání však utrpení nezabrání. Není ten, na každej mysli tohle znát, je to nic víc. Bude však nyní tornál, od toho vysok celý tvůj život žití. Že svojí duše ale dávu zaprodal, už asi víš. Očiš kousi další z jeho pobědí. Super, pařili, zvukově to bylo výtečně, jasně, jsme si to užili, ne, vole. Hlavně jsme nenaučení. Ne, jako, takhle, na to, že jsme zaskakovali v zamuku a pro lidi vůbec jako netušilo, že tady budeme hrát, tak přišli, super, tyhle, bomba, spokojenost. Jak se vám to nový areál? Areál skvělej, ale. Vyškově, ale prostorově to hezky vymyšlený celkově. Ale mně se to strašně líbí. Jsou tady třeba oproti minulýmu roku, oproti tomu areálu nějaký betonové cesty, což sice letošní rok nechcel, ale bylo by to třeba víc pojištěný, aby nebylo tolik bláta. Celkově i to gastro se zlepšilo, mně se tady líbí úplně mrtě. Já hrozně miluju jídlo, takže... Můžeme tak dobrý, jo. Spokojenost, jako, bylo dobrý. Tři dny lihu, tři vole. Celá někdy ještě se nejmoje rád, samozřejmě. Že? Ale kapi, máte nějaké fanoušku, nějaký kávy? No, ačkoliv na koncerty, tak jdeme vyvrhel tour, takže jsem s kapelou SAS, jsem si naše stanice.
říjen, listopad, začátek prosince. Říjen, listopad, začátek prosince, takže ať chodí na koncerty. Desku budeme dělat, až na jaře nějaký single vyjdou, vyjde klip na podzim, takže ať to sledují, ať sledují Benzoun a ať se baví, no. Taky bychom určitě ještě chtěli říct, že budeme hrát i na Valníku v pátek, na ten Váma party třetí, tak ať nás lidi přijdou podpořit, zapařit, bude to bomba. Okay. Díky, chlapi. Čau. Díky moc, nazár. Nemáme na pivo a že nemáme na cigáro, že nemáme ani foka. Smrdíme jak stoka, často nemáme kde spát. Nesnáší nás tenhle stav, to nám ale nevadí. Pak ať si vždycky poradí, že nás hory máme jiný. Rebelové bez příčiny, nedostaneme práci. Prudí nás ty šťáci, že nám nikdo nerozumí. Nebo nechce blbě čumí, jedna velká potíž. Nezažiješ, nepochopíš. A tak, co? Chodí den co den, žít jako 15, 110. Tak nás je nic, co je to má zlá, tak nás je stará, tak má svá. Tak to chodí den co den, žít jako 15, 110. A nás je nic, co je to má zlá, tak nás je stará, tak má svá. Že nemáme na cigár, že nemáme ani program. Vyklíme jak stoka, často nemáme nic plánu. Starší nás nebe stát, to nám ale nevadí. Vatá si nízku poradí, že nás hory máme jediný. Rebelové vytvíří, nedostaneme práci. Nás ty zdáci, že nám nikdo nerozumí. Nebo nechce blbě čumí, jedna velká potíž. Nezažije, nepochopí. Toto chodí den co den, žít jako banka, až to je sen. Takže nikdo je doma zlá. Jak se vám dneska hrálo? Ano, výborný. Výborný zvuk jako každý rok. Okay. Jak se vám líbí areál tady? Je to pěkný. Areál je v pohodě, on není bláto, tak je to pěkný. Jste tady už nějaký pár dní, nebo jste přijeli dneska? Ve čtvrtek. Tak hlasáte o čtvrtka. Hlasáme o čtvrtka. Hlasáme, co to jde a... My jsme věrní. A furt to jde. Pořád se kalí. Ale chtěl bys něco skázat fanouškům, nějaký plány, co máte? Mrda tak a lid, to je náš životní plán, si myslím. To je od srdce. Ty zvláštní, tak jo. OK, chlapi, tak díky moc, čau. Klid. Oh,
zdravím chlapi. Čau, čau. A jak se vám hrálo tady dneska pod páře? Hrálo se nám skvěle, 3 dny tady kalíme, jak jsme byli trošku takový opilí, ale výborné publikum, skvělé, výborná organizace. Tady se vám tady líbí pod páře, jo, už 3 dny. Jo, jsme přijeli za fanouškama. Co víc si můžeme přát? Dobrá atmosféra, fantazie. Rodina tady, zázemí. Zázemí, které jako... Určitě chceme poděkovat tady organizátorům, že tuhle akci dělají. Díky Martinovi, že nás tím pozval. Super akce, nikoliv si to zopakuje znova. Ahoj, ahoj. Zdravíme hra. Zdravíme zázemí. Ukažte řitě. Jsou tady lidi z celého světa, z Jeseníku, z Prahy. Máš ještě nějaké dotazy? Kteří tady nemají co. Jak se vám tady líbí ten nový areál? My jsme spokojení, je to super. Dostupnost perfektní, z dálnice to je pár metrů, tady se koukáme. Podpára je nejlepší punkový festival v Československu. Já nevím, co říkají sisly na tady to všechno, ale... Tu chráněnou. Já jsem ještě ani ho neviděl. Ne? Já už jsem viděl dneska ráno 5 bílejch sislů. Já jsem viděl včera pár bobrů, ale... Ale chtěl bys něco skládat fanoušku? Ne? Určitě, děkujeme za podporu. Držte se, oj. Natoč mi ty záda. Jde žáj. Jo, promiň. A detail. Doma, počítačů, v hospodě.
pozdrav pro Chomutovský pankáče, jestli to nějaký jsou, jo, tak je zdravý náš hubeník Matouš, ale evidentně, jo, ale jsou to tyhle, dobrý. A vlastně pro všechny. No, já jsem na to koukal, jak jsem to zkazil, tak zrovna. Ale nemáš si to nikam schovat jako do stínu, co? Že oni si dělají stíny a vzájem, to je pravda. Ale jako dobrý, hlavně jako tohle je dobrý hajzli, což je dobrý. Já se jsem se tady vykázal, že to je hra. Oni asi chtěli, aby jsme způsobili, oni asi myslí. Jestli ještě nemáte desku, tak půjde. Když si koupíte vinyl ve vnitře kupon a můžete si stáhnout tu desku ještě MP3. LuckyHazard.cz. A nebo prostě na koncertech, že jo? Choďte na koncerty, to jsme nejradši, kupujte za náma, řekněte nám, jaký to bylo a my budeme skupinu. Třeba, bylo to prdele. Klidně, klidně. No, mě, taky nám to řekněte, tak hlavně komunikujte. A jo, a dejte se nás na Facebooku. Tam. Jo, Facebook. Tam budou naše zadky na to. Ne, to ne. Děkuji. Ahoj. Podepíšeš si mi na kozy? Na kozy, jo. Já nemám čím. 6, 1, 1, 1, 1, 1, 1.
přes zdroby s ním, tylko on bezplatně z něj odpísá. A teď je můj čas, ale vešte go, je smutný, je to ven, že mě kopíná. Já za vás pomenám, pomen věko, já šťán. Já mám jo, prezenče, polečíče, až to vrát. Já za vás pomenám, pomen věko, já šťán. Já mám jo, prezenče, já to mluvě, já to kochám. Moravská Třebová, a to ještě platí Moravský Třebový. Počkej, to jo, musíme do Moravský Třebový. To ještě musíte přejet, kluci. To musíme do Moravský Třebový. My tam nemůžeme dorazit, ale. A tam hrajeme v kolik dneska? Já už mám... Ne, já nechci stravenky, vole, chci pivo. Tak vidíš stravenky. A dnes jsme pivo nějaký.
Počkej, tady se filmuješ, tak. Jo, tady se filmuje. Tady se kameruje, jo. Tak my, že my nejsme Moravský Třebový vlastně. Ani stralenky, ani my jsme ve Vyškově, vole. No, ale tak čau, je. Poprvý. Ječka. Jak jsem hrál, kluci? Hrál se výborně, hrál se na 100%, protože mín to nešlo, bo, aby jsme to stíhali, jelikož zasraná D1 nám to takhle trochu pokurvila, ale nevadí. Pak ještě auto naše. Naše auto? Naše auto, no tak. Tak nás sem přivezli, no to je jedno. Hlavně jsme dorazili, byl tady skvělý zvuk, jako vždycky. Výborná záležitost, hele, už mám pivo zpátky. Takže končíme rozhovor, už jsem u piva. Last night, that's right, still hoping that we're all right.